Matěj, předně všechno nejlepší k narozeninám a jak se těšíš na zítřejší start ligy? Tak děkuju moc a těším se moc, protože už jsme trénovali dost dlouho a ta pauza byla velká, takže se těším a doufám, že to zvládnem. Jaká byla ta příprava z tvého pohledu? Byla dlouhá, na poměr mi přišlo, že to bylo hodně dlouhý, hodně náročný, ale zase je to potřeba, takže všichni to víme a jsme připraveni na tu ligu. Jakým soupeřem podle tebe bude Mladá Boleslav, která teď prošla změnou realizačního kádru? Tak jak říkáš, jsou takový nečitelní tím, že ten realizák je tam nově, ale my jsme se dobře připravili a hlavně trenéři nás dobře připravili, takže uvidíme, co přinese zítřek. No. Pro tebe to bude zítra poprvé v barvách Viktorie Plzeň. Jak se těšíš? Tak těším se moc, protože každý hráč chce nastoupit hned a doufám, že se mi to poštěstí, takže se na to těším a doufám, že vyběhnu a hlavně, že vyhrám. Matěj, děkujeme za rozhovor a hodně štěstí zítra. Já děkuju.